Ano, dnešní den je skutečně sváteční. Čím ptáte se, Inu, na dnešní den totiž připadá Světový den televize. Jeho symbolem je červené srdíčko. I proto ho dnes jistě uvidíte v mnoha podobách. Světový den televize oslavili členové Asociace komerčních televizí i tento rok s diváky, klienty a obchodními partnery. Největší české komerční televize měly pro všechny návštěvníky připravenou pořádnou dávku zajímavostí i zábavy. V rámci Dne otevřených dveří nechali nahlédnout do studií i zákulisí a nabídli jedinečnou možnost podívat se zblízka tam, kde každý den vzniká televizní kouzlo a zábava pro miliony diváků. Nechyběla ani zábavná soutěžní show Pekelná telka, ve které se utkali generální ředitelé televize Nova a televize Prima v řadě televizních i kulinářských znalostí. Tak tahle soutěž se vyplatila i bez soutěžení. Jakou zeleninu měl Jiří Babica na krájecí desce? Ano. Pomazánka je správná odpověď. Nemůže být špatná odpověď minusový bod. Je pro mě velkou ctí vám oznámit, že tuto soutěž a s ní samozřejmě i celkové vítězství si odnese Televize Prima!